El Pasador de Oro XO. Tento rum má původ v Guatemale, je vyráběný Solera systémem, obsah stáří tady máme 6 až 15 let a finální dostařování potom probíhá ve Francii v Surich po koňaku. Díky tomuto finiši se krásně otevřou veškeré chutě a hledáme tady ty základní rumové linky, jako máme vanilku, sudovost, hledáme čokoládu, lehký náznak koření a úplně nakonec tady máme takové ty hezké tabákové tóny. Tento rum má 40% obsah alkoholu a vřele ho doporučuji všem milovníkům rumu, kteří mají rádi ty jednoduché, jemné a příjemné rumové tóny. Je to rum přesně pro vás.